Ahoj, hlásí se Kemp, zase s Longdarkem, s další cestou, která nás čeká. A dneska jsem trochu nevyspalý a moc mi to v noci nešlo, ale radši jsem tam zůstal v té posteli. Tak vidím, jak mě bude během toho, no, jako, asi dobře. Dáme si režim přežití. Já jsem tady samozřejmě ještě předtím něco dělal. My jsme zase mohli jako padat rovnou, takže jsem vlastně vařil ty vlky, který my jsme tady jako pískli v tom minulém bezvadném díle, jako ten se mně fakt líbil, tady jako nějaký vlky mám udělaný, ale jistě nebudu, to já vyházím před chatou, protože já jsem byl nucený si dát a tady už máme riziko střevních parazitů, jo. Nejdřív po snědení jednoho stejku tady bylo 1%, teď jsou 4. Já říkám, když si dám ještě 1-2, tak mám víc, jak 6 mám takový dojem a ze zkušenosti vím, že je chytnu. A to nechci, to jako fakt ne. Pak jsem teda čet knížky. Všechny, co jsme našli, teda skončili tady. Byť teda jako knihy většinou nepálím, tak potřeba jsem palivo, abych ty vlky dělal. No a nějaký zásobičky, ty jsem snět. No, navařil jsem zase jako litry vody. Souběžně teda s těma vlkama a tady jsem rozházel ty kůže, no, tak vidíme, jo, že tady je to jako to nějakým opravdovým kožešnictví, jo, bych mohl prodávat. Jako přijďte si, jo. No a to nějaký tyhle ty odrostky na ty dříky šípu a tohle to všechno, to tady máme připravený, až to vyschne. No a jo, a ještě se nám teda zvednul gunsmithing, protože jsme to četli tady. Akorát, že to prostě teďka nevyužijeme, jo, to zatím ne, a to vaření máme teda na trojce pořád. To bude se hejbat pomalu, no, ale toliko do času, že jo, takže mrkneme, co si dáme, to vlka ne, to za chviličku vyrazím. No, co my bychom si dali, ono jako tohle s ním, my taky musíme vyrazit za potravou. Dnešní cíl je rozhledna, jo, jako na tu dém, na rozhlednu. To já bych potřeboval doplnit, a s ním tyhle brzkvičky, já potřebuji doplnit tak tekutiny, tak se trochu nejíst. Tak snad tam něco najdem. No, z té rozhledny se teda potom vydáme k té lovcový chatce. Jo, tam by mohlo něco být jako zajímavého. Většinou je tam vintovka, nebo aspoň náboje, to samý může být na té rozhledně, kam teďka jdem. Necháme se prostě překvapit, no. No, tak to je teda nářez. To kolik je? Sakryš. Jo, tadyhle před chatou. Tadyhle, jak je tady pan mrtvolka. Tak tadyhle byl vlk, jo. Vyšel jsem ven, vyrazit tadyhle to maso, co jsem udělal. Tak jdu a teď najednou vidím černou hmotu, tak mrknu tam. Hele, on vlk, jo. Takže jako, jak jsme ho pískli tehdy. Jak jsem mezi sebou se dohadoval, jestli on krvácí, tak jako krvácej, no. A chcípnu. No, my musíme počkat, protože sakra fix zase se blíží bouře, mám takový dojem. Jednu jsem tady samozřejmě zažil, tak to už během toho vaření. Já jsem si tam šel jako pro dřevo a chytla mě. Jsem kostil toho vlka všechno. No, toto se vypadá, že se uklidní. Jo, to by se mohlo uklidnit, tak jdem. Zkusíme to, lajznem to. Tam nahoru to snad není taková štrka, tady já vím odkaď. Tam jako ono se jde z druhé strany po silnici, jo. Ale já to tady vždycky páštím, protože ono to jde. Tadyhlec takhle tímhletím útoličkem mezi těma skálama projdem. Jo, hele, tamhle je ten vlak. A tam jsou ty vlčí frajeři, o kterých jsem mluvil, když jsme sem přišli. 3 nebo 4, teď nevím přesně. Tak tam opravdu nechci jít. Tak,
Koukneme na to, co tam. Doufám, že se to uklidní, no tak při horším tam přespím. Sakra, bych neměl tak běhat. Já mám taky zase u sebe tolik vody, že jo, protože říkám si, jdeme. Sněd jsem ty brzkve a moc jsem toho nedoplnil, Herrschaft. Hold, zariskuju. 6 litrů, ja. To si tamhle nahoře říkám normálně o vykloupení toho kotníku. A jelen a zajíci. Jsem já, chodím občas na zajíce. Když mám náladu, provazovka je tady taky, dřeva dost. Tady tím já netrpím, no teď nebudu běhat, toho si užiju, až opravdu mě chytne ta bouře. Když je takovýhle počasí, většinou nikam nechodím. Jo, to jen protože jsem tam nechtěl trávit další čas na té chatce. Zase. Takže proto riskuju, ale říkám, právě se to uklidňuje. Tak, tadyhle bych měl vylíst někde. Jo, tady ne, tady. Běžet do kopce není košer. No hele, je to bohu, zase tam svítí ten. Jestli můžu něco udělat, jo. Ale jako obcházet tadyhle ten hřbet, abych se tam dostal tu silnici, nebo tam, že jo, kolem těch vlků, to fakt ne. No, tak a teď nevím, jestli jsem neskončil, neměl bych. Jo, dobře, jo. Tady a pak se to táhne tadyhle dolů, že jo, tady je to vidět. Takhle tamhle a ještě kolem takhle dokola. No a když máme tu možnost, hele, parej větve, když máme tu možnost, tak jdeme, no. Tam bych třeba i zakreslil něco z té mapy na těch vyvýšených bodech, já to dělám. Akorát, že je škoda, že se to nezakreslí, že se toho nezakreslí hodně. Což člověk by předpokládal, že když vidí z vyvýšeného bodu, tak jako si tam načrtne, co může. No, tamhle. Tam bych se možná taky pokusil dostat, jo, jde se tam z druhé strany, ale ono tam nic není, prachbídnej loot. Možná tak někdo zmrzlej, tam chilluje. Já jsem tam jednou vletěl, tyjo, říkám si záchrana, protože se blížila taky bouře, no a jako pěkně to se mnou vyjebalo, musel jsem sem najít nahoru. No, kolikrát mi to vyšlo, okej, hák, no. Žádný zmatkování, no. Dřív jsem si už tady schovával query, ale vzhledem k tomu, že páni vlci už si teďka troufají kamkoliv, tak si to zatím nechám. Na to, že jako je vítrová vlajka, je docela v klidu, tyjo, to je, říkám, nějaký divný. No, škoda, že toho nebude moc vidět. Airshop, lesnická pozorovatelná, fouká mě do uší. Počkat, já ještě mrknu tady, jestli není dole něco, ale myslím si to, že ne, že... Ty čičo, to se neuklidňuje, podle mýho se to víc zvedá. A tamhle máme naši základnu. Tak. Blíží se asi k polednímu. My smrdíme? Čím smrdíme? Proč smrdím? Ježiši. Kempe, ty tady budeš tahat tohle střeva, jo, no tak to ne. Hergot, fix, já se jich musím zbavit, jako mám jich dost, no, ale... jsem dobrý, tyjo. Já si to na pochůzku vůbec se nepřesvědčím, tyjo, ale... Já mám určitě ještě i tu kůži, určitě u sebe. Vsadím boty, tyjo. Tak to jsem si teda přitížil na to, že si chci jít na pochůzku, ale... Přes celou mapu a jsem tímhle tím zatížený, tak se podíváme, co tady. No, vy si klidně vejte, jako, jo, tak puška tady není. Tady většinou je takhle. Za to jsou tady náboje. Tak mrkneme na to. No, tohle ne, to. Munice do pušky, 5 nábojů. Pan Hrnec, jako, to které, hele, další brousek, jako jo, bereme všechno, zase si přetřídíme, něco ztratíme, že jo, to jako jasný. Během našeho pobytu, cekrát, co já tak sípu, teďka, já jsem se nachladil.
jsem proháněl to svý auto téhle po různých vlastech českých. Takže bysme jo, takhle. Vysázím sem ty střeva, no. Žel bohům tady zůstanou, tak jako teď vím po minulém videu, že si můžu písknout další vlky. Dáme si tak tu hodinku, ne? Co? Třeba se to uklidní. Jo, vypadá to, že jo, a jdem na tu lovcovu chatu. Jop. Není čas ztrácet čas v rychlosti, prohlídnout co? Dřevo? Ne. Nasekáme si vždycky. Nic. Tak klidně to tady nechám otevřený. Jasný, Kempe, ty se prostě zasekneš tady, ty jo. No, pálíme, no. Jo, to je nádherný počasí, ty jo, to je nádherný počasí, jo, já jsem chtěl to ještě zakreslit, že jo. Hele! Trubec, co bych zase tady prošvih, ty jo, Kempe. Dej si přes hubu. Tak šup. Jako nevím, no. Jako jo, to tam dneska stihnu. Tak, tady to máme zakreslený. No. To je tak nějak všechno a jdeme, jo. A na té lovcové chatě je trezor. Tak uvidíme, jestli tam nebudou dobrý goodies. Nějaký náboje by tam ještě mohly být. Pať jsme jako si pustili žilou ohledně nábojů. Tak. To ano. A uvidíme, jak se nám bude dařit, jo. Já jsem si tady... tady náhodou něco. Já, že bych si lajznul. Jo, tady je prd. Tadyhle takhle trošku dolů z toho svahu. Kdybych to zkusil. Chytrý to není. Nikdy to nedělám. Ale proč to tady neskusit? Akorát přijdu tadyhle z toho, jo, ale... Tady? No, tady rozhodně ne. A tady bych jako už... No, jako už mohl, protože ono mě už nic jiného nezbývá, to. Jo, tohle nedělá kemp většinou, to dělá jako blbec, ale... Au. Au, shit. Ale vyšlo to. Zkrátíme si cestu. Tadyhle by měla být nějaká lesnická oblast. Nějaká, nebo překladiště, co? Jo, já jsem zas unavený, já jako nějaký kafe mám, no. Tadyhle nahoru se tam leze to. Leze se tam na ten, jaké sakra, já nenajdu vhodný slova, jo, na tu zříceninu, ale ty jo, já jsem se asi dostal tam, kam jsem zrovna potřeboval, to. Jo, tam jsou ty zajíci, takže jo, jdu a dostanu se ale zrovna, no jasně, k té říčce, sakra fix. Zmrzlej potok, jasný. Tak tady si musím dát pozor, protože tady vlci jsou. To asi budou ty frajeři, co tam přišli. A mrkali tam na mě, když jsem táhnul ty stáhlý kolegy. Tak počítám, že tady by měl být ten posed někde, že jo? Tamhle někde ne. Jo, je tam další mršina, ale na letu vezmu, až půjdu zpátky. Já jdu totiž tadyhle na tu lovcovou chatku, tady tímhle směrem. Pak se zase budeme vracet tadyhle tudy, jo, přes ten zmrzlej rybníček. Takže ten posed já vybraku potom. Ale jdu tudy, protože když půjdu tadyhle tím směrem, jako tadyhle za tím hřebínkem, za tím kopcem, tak tam... je tam medvěd, jako jo, tam občas takhle chodí pátrat po kempovi, jsou tam vlci a je to tam takový nepřehledný, já jsem se tam kolikrát ztratil, najednou přišla bouře, tak to bylo ještě horší, ale tady si to pamatuju, protože tudy jsem nosil ty všechny svoje vybavení, ty všechny svý gíry a nevím co všechno, jak jsem měl, protože tady tím směrem je taková chatička, sakra. Tam se dostanem a tam jsem pek toho losa, co jsem na svém osobním saveu, to měl 135 dní a zabili mě ty Timberwolfové, tak tam jsem ho kuchnul. Tak,
se nestrať, Kempet, jo. Dlouho jsi tady nebyl. A, ne, jdeš dobře, jo. Jdeš dobře. Tak hlavně dávat pozor, ať nás něco nekousne do zádele. Tyjo, ale ne, sakrfix, já si to tady nepamatuju, tyjo, to... Ale tady ale nebyla ta stěna, tyjo. Nebo jo? No? A, tak to se když tak vrátíme po svých stopách, sakra, ale... Jo. Už vím, protože tady do mě někdo šel. Nějakej z vlčků a já jsem ho tady musel zabít, ale je tady jelen, takže... Vlci dají pokoj? Pokud nebudou platit zase nějaký mafio zákony. Jo, už vím, kde jsem. Už vím, tak, tadyhle nahoru. A tady za tím hřebenem je ta lovcová chata. Tam to vypadá, že pro dneska si budu muset odpočinout. Když budu mít kliku, tak nějaký maso tam taky najdu. Protože tam občas bývá mršina. Tady ještě občas je mršina. Touhle cestou zpátky, no. Za předpokladu teda, jakože nám nic nenatrhne zádel, ty jo. No, já jsem taky unavený, ty jo. Jak říkám, v noci jsem nespal, nevím, jo, šel jsem si tak nějak lehnout, ty jo. Ve dvě se mě chtělo, tak jsem jako naběh. Říkám, jo, hele, to já budu spát, ty jo. Kurový, tyjo, začal jsem myslet na blbosti, tyjo, pak koukám 4 hodiny, furt jsem se převaloval, 5, 6, ale jako zdály se mi nějaký sny, to si pamatuju, protože jako přeci jenom na Loch Nessce jako v reálu nejezdíte. Co? Dobrý. Jo. Dobrý. Ale opatrně, jako to zase neznamená, že když je tu klid, jako známe to z minula. Že to tamhle tím směrem se vydáte k té železnici a tam dojdete k tomu a tamhle už ji máme. Tam dojdete vlastně k naší základně, ale já tady stejně musím jít opatrně. Je tu dost zajíců. Luk sebou mám, není problém ho vytáhnout, pár jich odkempovat. Jestli je vevnitř past jako oko, dáme si. A jako zakempím tady, no, už protože s tou únavou, tak no, nevím, no, a tamhle je jeskyně, a tou se dostaneme na Milton, takže tam tudy půjdeme na Milton. Což jako dost přibývám, protože já se chci dostat ještě na, myslím, že to je rozbitá železnice. Tam jsem, myslím, kuchnul losa v úplně prvním saveu, co jsem měl. Tam teda eventuálně asi někdy začnu novou sérii, pokud jakože ano, mě tady zabijou, ale to teď o tom radši ani nebudu mluvit, no. Takže jasný, je tady jenom dřevo, žádná mrtvolka, tak si ho vemu, tady to prohlídnu, jo, tyhle ty prostory, tam opravdu vyplatí se sehnout, očekovat to. Tak, teď opatrně, protože tady tudy on chodí. Dělá si tady takhle kolečko kolem té chaty a jde tamhle zase někam do Číče. No jo, nice, takže tady není teďka, jako... No, věřit mu nebudu samozřejmě to. Ale je tamhle vlk, sakryš. To je o čem jsem mluvil, když já půjdu z té chatky, jak jsme vyšli, ale nepůjdeme napravo k té rozhledně, ale vydáme se na levo, tak budeme muset jít tady přes tu divočinu. A oni tam bestie čekají, tady je nějaký hřbitů vekrobin. Nevím, kdo tu leží. Hlavně, že ne já, to jo. Jsou nějaký značky, KG. Nevím, jestli to je nějaký easter egg, to fakt jako nevím. Jo, chceš najít food. Máš nějaký, jo, ještě. Samozřejmě nemáš ho dost. No, co nějaký zajozajáč, to můžu schovat, protože teď tady to nebudu potřebovat. Vymlácí, no. Nikdo tu není. Shit.
Nevadí, jdem dovnitř. Koukneme se, co nového. Najíš se, napiješ se, všechno na pohodu. Trochu to tady vybrkoj, sakra, tady je trošku tma. Není tady lampa? Ještě mrknu to tak v rychlosti. Není tady lampa náhodou? Tady musíte vidět úplnou číču. Ty jo, není, najednou. Najednou, ale je tady ta, je tady smyčka. Dobrý, no, ale lampa tady není, no, tak jako... Jako jo, no, hele. Čtyři. Ale jo. Aspoň bude důvod k tomu si udělat potom zase pochodení. Tak já to tady rozsvítím, prohlídnem to spolu. Pak asi půjde spát, no, nají se a půjde spát, protože to... Deset nábojů do revolveru. Fajn, dřevo jako tady je, to všechno rozbijem. Léky proti bolesti. Máme. Ne, už ne. Páči, to jsem si nechal, dobře jsem udělal. Sušnávali na zimní čelenka. Maklo dobrý. A sušenky, fajn. Ale šití. Aha, tak jako s nábojema už jsme asi skončili. Trout ne, obvaz fakt ne. Dřevo jo, to je na pohodu. Hrnec, ten ustavíme tam, kam patří. Tady nic, tady nic, tady nic. Ty jo, hele, já jsem to říkal, jo. Dejvaj tady dva. Takže vlastně tři na tuhle mapu. Tak prohlídneme to. A hele, co to tady máme? Další náboj do pušky. Dobře, ty. No, to jo. Jo, zápalky dřevěnými začínaly docházet, páč jsem svítil, jak to. Sládky na opravu. Fajn, energetická tyčinka, další. Tu smyčku si jdu nastražit, to jako bez problému. Světlice. Sirky, jo, i když jsou takovýhle, hele, co to tady je. Nakládaný broskve. Sládky. Jo, BDPčko. 84%. Kámo, když budu hodnej, tak si možná kuchyně učinit. Dobře. Tak si můžeš dát BDPčko. Čověče, už máme jako tři. S tímhletím, co jsem teď našel. Tak jako jo, proč ne, no. Tak, co ten trezor? Lajznem ho. Lajznem ho až to. Až se nastražím ty pastičky. Nebo tu pastičku. Budeme mít aspoň ráno čerstvého zajíce a kůži už asi brát nebudu, mám jí dost, jako budu to tady tahat co přes celou mapu. Zase jsem přetížený a to jsem si říkal, ale se odlehčím jako, ha. Jo. Nezasuneme, nehele, dáme kavčo, protože ještě budeš lutit ten trezor. Protože já se znám, že bych na ně zase zapomněl a to jako bych nechtěl. Nastražíme pastičku. Ono se třeba taky do nic nechytne. Když chytne, dobře, když ne, nic se neděje. Tak. Je to fajn věc, máte jako free zajíce. No nicméně ona taky nevydrží věčně, ona se rozbije. A k tomu, abyste si ji vyrobili, potřebujete samozřejmě střeva, kus dřeva, ale ne ledajakýho, třeba toho, co rozmlátíte z palet nebo ze židlí. No a samozřejmě ji můžete vyrobit pouze na ponku. Což jako takhle v divočině, prdu. Tak jo. Zase budeme dělat to, co jsme dělali. V té továrně na ty velryby. Teď ona mě svítí fléra, tak já budu muset jako ještě poslouchat to cvaknutí. Jsem si nevybral dobrý time na to. Pořád nic. Pořád nic. Nic. No neříkej, že budeš až na konci celého toho číselníku. Tak co?
Bude. Bude normálně. No, no. A jo. Jo, jo. Tak teď opatrně. Tak nějak celý den jsem měl klidnej, tyjo, no teď už, jo co, že jo, už je všední den. Tak člověk už tak nějak jako všechno z něj opadává. Tyhle ty vánoční srandičky a tohleto. Už tak nějak se připravuje do toho normálního režimu, který mu začne. Tak jako, což jo. Zatopil jsem si, já si příjemně. Řekl jsem si jako, že si dneska něco nahraju. Ne teda, že tady budu ale 4 hodiny točit s číselníkama. A točím tady s číselníkama. To mě umývají. A jo. Tak. A teďka, jak jestli bych to posejřil, tak vezmu revolver, ukončím to tady. Kolik je tady trezorů, já nevím, narazil jsem je na ty, jo, ještě jeden je v tom, v Miltonu, myslím, na té nové mapě, tam jsem se nedostal tak daleko, když mě hnedka sežrali. Ty vole. No nevím, jestli to v reálu jde takhle, snadno, to asi ne, že jo, jako nejsem kasař, jo. Někdy mě to svádí, někdy jako, že bych si to, ale... Teď ne, no, mě to udivuje, že to tady jde tak zajímavě, no, takže si točíte. Tyjo, já si srandu. Jo, tak co, vydej svá tajemství. No to si ze mě děláš, prdel. Prachy? Na podpal, na co, teď já mám? Ty vole. Kámo, víš co, dáš si BDPčko, protože po tomhle tom výjebu jako bych se rád pořádně najet. Ty, 56% jako jo, dělej si bene. No, napíš a pojď spát, tyjo, toto musíš zaspat, tohleto, tyjo. Tak já jsem tam čekal hotový muniční sklad, tyjo, a daj mi prachy. Jako, v reálu mi prachy nikdo nedá, jo. Jo. Takže mě dají prachy. Tak. A to, ty vole, a boty, který já už nepotřebuji. Tak, uzdraveno riziko středních parazitů, jo. Ono to odejde, že jo. Když je chytnete, musíte sežrat tuny antibiotik. A tak dále, jako není to s tím žádná sranda, žádná sláva. Kolik je hodin, že bych si to risknul? Dám si přečkat 2 hodinky času. Ať máme trošku dne. Teď to zruším, dáme si ještě hodinku spánku a vyberem se z tohohle z toho, jako to mě tady pěkně naštvalo. Hodně mě to zklamalo, to jsem nečekal, že to tady bude. Takový prázdný. A přesunem se alespoň na tutu. Na tu chatičku, kde já jsem onehdá kuchnul toho losa, takže jo, takže jdeme, prostě to jako nemá žádný smysl. Jo, jestli jsem teďka chytil zajíce, tak zase ho budu muset stáhnout, sakra, nebo když já budu tahat vlky stejně. No což, no, bude to aspoň, tyjo, no, říkám, necestujte v noci. Ne, hele, nic jsem nechytnu, hleda rýmu. No, taky beru, taky, jako jdu. A ona, ještě k tomu je zničená, no. Takže jako zajda tady byl, ale asi nějaký švarce zajíc. No a rozbil jí, takže nic, no. A jakmile je takhle zničená, tak ji můžete zpracovat, získáte z ní, myslím, nějaký dřevo a tímž končíte. No, já jdu v noci, neměl bych jít v noci, tamhle je ten švarce zajíc asi, stříhá tam uši, má bestie. Neměl bych jít v noci, nicméně jdu v noci, protože se chci hnout, tam jako... Záznam z videa, jako kdybychom jeho naštívili 2 místa, abych to utnul, to jako fakt ne. Tady se tam přesunem. Tam to třeba jako zapíchnem, tam jako, ale tady nechci zůstat. To je snad nejchudší lovecká chata, kterou jsem za tu dobu, co hraju Long Dark,
viděl. Ale, no jasně, začíná se zdvíhat. Zase vichřice, takže problém sem, problém tam. Já jsem ještě blbec přetížený, protože si prostě beru hodně vody. Ale jdeme. Jo, tady to znám, takže prostě jdeme. Tady vím. Nepředpokládám tu blky. Jo, předpokládám ho tam, kde jsem ho písknul ještě. Na starým seju. Jako včera tam byl jelen, jo. A uvidíme, kam se dostaneme, jako... Ale spíš asi tam, protože nás bude limitovat tato bouře. No, to bude boj o život, já ještě musím vylutit, jo. To bych nebyl já, abych tam nevylutil, jo. A vzal bych si to jelení maso, protože až se uklidní bouře, mohl bych si udělat jelení steak. Nějakou tu zvěřinku. To jsem celý já, takže jako jo, no. Hele, kolik máš vody? 4 litry, pojď se napít. Vodu si tam převaříš, to není žádný problém. Jdeš trošku lehčí u něco. A pojď ty, cestej si tady v noci. No, začíná být ráno, to ono bude, zima zase. Jako teď, jo, já vystrčím ráno, ale hlavu z okna, všude jinovatka, všechno zmrzlý, auto není vidět pomalu. Přes Vánoce nic, samý bláto, šli jsme si se psem ven, jo, on byl krásně čistý, vrátil se domů jak nějaký vlkodlak. Jo, už jsme tady. Prase jedno. Protože prostě on musel jít a musel vybrat tamhle tu kaluž, jo. Já mu říkám, nedělej to, on stejně jde. Bezejmený rybník se to jmenuje, tak byl to rybníček, no. Hele, další šíp, jo, já mám další. Ještě jsem ho nerozbil. Oh, gunsmithing. Nice, no. Další čtivo, ale tak to se nám zrovna moc... Ne tento. Kde je ten jelen? Kde je to jídlo? Tady je oběd. Jako pojď, no. Kůže? Ne, máme dost, jako teď nebudu lokomej na kůže, chci jen to maso. A shit. Shit. Shit jako. Ale uklidnilo se to, tyjo, uklidnilo se to, já tam zkusím jít a hnedka založím jako oheň, jo. To. To, já si myslím, že jako vidět je dostatečně. Je to lepší jak to. Jako než v té noci, no, co jsme šli. Tak tady bacha zase, tady je nějaký ten. Nějaký kopeček a tam on může jako čekat a říkat si, hele, jako cítím campfire, zase tady jako něco někdy lutuje. Tady se mi to hrozně líbilo, mám tady oce. No jasný, už jde. Dobrý. Dobrý, pojď. Ohně on se bát bude, takže jako tam... jo, tady jsem byl, mám tu hodně fotek, krásný, kdyby všechno, hele, tamhle zase něco chcíplýho. Doufám, že to je zvíře, ať si můžem dát. Tady jsem teda strávil to, co jsem strávil na tom kvincetu tady s váma, tak tady jsem byl dlouho, moc se mě to tady líbilo, jako jo, hele, zajíců tady bylo. Co hrdlo ráčí, takže tam měl jsem tady nějaký pastičky jako t- no, kemfe, blboune. Že nouzí jsem netrpěl. To je to, proč já furt zandávám kvérno a zajíci jsou v prdeli, ale tak ty mě honíme. No a když jsem tady jednou byl, že jo, čekal jsem na něj, protože tady byla ta vohlodaná kůra, tak on se objevil tamhle. Tamhle nějaký odrostek, jo. Tak se tam objevil a tak jsem šel, trochu jsem mu dal za uši a bylo nám všem skvělé, no. Tak nic, já si jdu udělat jídlo, protože stejně ho potřebuju. Tady jako jsem to měl vždycky, tak nějaký sirky, pojď. Zapal to. Dáme si asi si lootnem tu chatičku, tyjo, a no, čas bude vyčerpaný, no. Ne! Ne. Kempe. Kempe, musíš, já bych jen nerad používat ty dřevěný a potřebuji ty lepenkový, sakra, nemám žádný akcelerant. Tady budu zase 3 hodiny rozdělávat oheň. Děláš si srandu? Ty vole, normálně, že jo?
Ty jo, ale jako tohleto, no a mám už vole málo, no těch, no jo, musím jednu z nich obětovat z těch dřevěných, jo, chytni. Ty jo, co je, ty, když jsme potřebovali oheň. Tak jako, jako šel. Ty vole. No, that didn't work. Jako nevyšlo, no, ale není to dobrý, ty jo, není to dobrý vůbec. Tam je páčidlo a to kašlu, ale mám. Thank goodness. Jako já to ale musím prubnout, jako potřebuju to břízovou kůru, jako musím obětovat, jo. zkusím to touhletou břízou, třeba to bude o něco lepší, jo, ale do prčic, kdyby se mi hodil akcelerant. No, pomalu, jo, nespal se, ty troubo, tak. Přidej palivo, ať to pořádně hoří, dřevo, jasný, vole, taky já jsem přetížený jak číča. Tak, dej to rychle uvařit, ať sem nikoho netáháš, to jo. Dáme si vysokou, dobrou vysokou. Dnešní díl opravdu klidný, jo, tamhle je sice velká, ale jako co. Ono taky, mělo by se to střídat, jo, nemůžou být furt to nějaký překvapka s medvědama, vole, takovýhle věci, jo. Já mám nervy jenom jedny, jo. Tak, kolik má to páčidlo, tady asi se někdo potřeba dostat rychle na záchod. To má 100% a naši už má určitě něco to, že něco odbouchanýho, ne. 97, prosím tě, to já jako tady nebudu měnit kvůli 1%. Jako jo, no, kemp prostě bude, to, jako to starý nechám nám tady. My už se sem pravděpodobně nikdy vrátíme, jo, ale co, já věřím, že tamhle potkáme nějaký další skřínky a budem je lutit a to bude ve stejném stavu. To páčidlo, jako je teď tak, kde mám ty broken sheepy, já tebe můžu vyhodit. Zpracuju to. Počkej, jako by se maso, ne, ještě to se ještě smaží. Co je, teď jsem to vyrazil, ne? Nebo ne? Nebo jsem měl dvě, já jsem měl asi dvě, ty jo. Tak šup. No a pak půjdeme dál. Tam už by to zas nemuselo být tak veselý, tadyhle za tím hřebínkem chodí medvěd a jo, měl jsem dvě. A jemu by se to nelíbilo, když jsme tam šli. Co nějakýho zajdu, ty jo? Co nějakýho zajdu, ty jo? Ty tady chodíš blízko. No, a hovno, ty jo. Už se mi tak nedaří. Tak nemůžu chtít, aby se mi mrvere dařilo, že jo, se to v minulým díle od kempovalo, tři vlky, jo, čtyři, jo, a medvěda. Nemůžu mít furt štěstí. Tak to sněz, dej si. Kuknem do toho baráku, utnem ho, jo, a tam to asi fakt jako to, no. Pro dneska ukončíme, jo. Co, Zajdo? Nenecháš si říct? Na minulém saveu jsem tady měl naskládanou kupu zaječích mrtvol, tyjo. Protože se je tady furt chytal, furt jsem je jet. Do toho dělal toho losa, toho jsem je taky, pak jsem nemohl maso ani vidět, jo. Ne jo. Jseš daleko, já se potřebuji hlídat tady jídlo, tyjo. No. No a takhle v té přírodě, jo, tady vlastně tudy se dostanete tamhle, když půjdeme, jo, takhle půjdeme za ten hřeben, takhle tadyhle nahoru, tam se možná taky zastavíme a dojdeme takhle k té rozflákaný té, k té zřícení, něco tam je. Tam nás vezmu taky, vlastně my uděláme takovýto kolečko a pak asi uděláme něco adrenalinového a projdeme těma vlkama kolem těch vagónů, jednak tam je lůd taky a vlastně celá mapa bude projítá, my se můžeme vybrat dál, no. Blam, ty jo, ale ty boty jsem mohl vzít, sakra. Mohl jsem je dát na základnu, to a kdo se s tím má furt tahat.
Tak, když nezajdeš blíž, asi už nezajdeš, takže jako střílet se nebude. Ty dělej, jo? Dáme si, a tohle můžeme nechat dohořet, kolik to má. No, to už nechám dohořet. A si se tady zadekuju a trošičku si zřímnu a v příštím videu normálně odsaď půjdeme rovnou. A nebudem se s tím párat, jen to tady lootnu. Tak. No, tady nic, tady nic, tady nic. Taky nic, ty tady. Pane bože, co se tady děje, ty. Já tady většinou neumírám. Ty jo, nic, jo. To si všechno sežral ty. Bestie jedna. No dobře. Takže to by bylo, ty jo, pro dneska asi. Jako bylo to hodně klidný, teď snad jako to bude fajn. Nějaký ten průzkum, takže ty akce jako bylo dost na jezeře. No, já se tady... jako jo, jako dámu natáhnout, tak tu hočku. No, zase půlka únavy v prdeli, kolik je to. No, nejsem až tolik přetížený, jsem vzal tu kudlu. No prostě to je hold tak, no. Jdete si tady nevyjelet na průzkum mopy a máte to, jako, po srandě, to můžete jít, jak chcete, stejně se vrátíte přetížený. Na tuhle obtížnost určitě, interloop, to je něco jiného. No, takže si tady lehnem, budeme se vybrat nahoru. Pak tam jsou ještě dál, tady tímhle směrem nějaký maringotky, nějaký seřadiště klad, čím se dostaneme vlastně blízko toho vozu, nebo těch vozů, kde jsou ty vlci, a pak se vydáme naspátek, no a budeme přemýšlet, co dál, jak půjdeme, co s tím pustým očálem, jestli ho já nepřelítnu a nepůjdem na další mapu, nebo až se budu vracet z té mapy, to spíš. Nevadí, no, tak jako fajn, že jste se mnou byli, bylo to zase jako hezký, nebylo to až tak akční, ale což? Nemůže být každý jen posvícení. Mějte se krásně. Pište vásně, bacha na dásně. Já nevím, jestli si dám dýmku, tyho, nějak se mi kouřit teď moc nechce. Což takový dobrý pro mý zdraví, ale jako co, že jo. Byl to klidnej výlet. Jako, proč by ne? Rád mám tenhle průzkum a uvidíme se u dalšího videa, takže. Jako, mějte se a čau čau.